Dobrý večer, dobré odpoledne, podle toho, kdy se na nás díváte, vážené a milé divačky, vážení diváci. Internet dává skutečně levici křídla, takže si můžete náš pořad pustit, kdy chcete. A já vítám lídra kandidátky pražské, inženýra Jiřího Dolejše. Dobrý večer. Krásný den. A začneme tedy, trošku kousneme do, řekněme, kyselého mediálního jablíčka, protože chtěli na komunisty někteří vyrobit mediální klacek. Všichni vzpomínáme na ty víceméně nechutné a vykonstruované útoky, sestřihy z tajných kamer a podobně. Ale pokud vím, tak policie ČR odložila případ jako bezpředmětný, žádný trestný čin se nestal. Takže můžete nám tomu říct, dostal jste vyrozumění? Narážíte na ten případ září 2009, kdy provokatér z Mladé fronty obcházel strany s nabídkou sponzoringu. Jak říkáte, policie potvrdila, že v mém případě se k žádnému trestnému činu jaksi nedošlo. Odložila případ a v podstatě potvrdila to, co jsem celých půl roku říkal, že bohužel někteří mají tendenci fabulovat a nedržet se faktů. Kdyby se drželi těch faktů, tak by zjistili, že tam k žádné úplatě, nabídce něčeho za něco nedošlo. Škoda, že to chvíli trvalo, ale člověk musí být někdy trpělivý. Trpělivost růže přináší, bylo to evidentně načasované, náš posluchač, čtenář i přispěvatel do Halonovin, ekonom George Mansfield, říká, že v Americe, pokud by se něco takového stalo politikovi, takže ten vydavatel by se skutečně potom nedoplatil, ale vy jste podal žalobu, takže necháme soudy zřejmě konat a uvidíme, jak to dopadne. Určitě tu kulturu politickou bychom měli začít nastavovat trošku výš, než zatím bohužel je. Bylo to načasované, to evidentní bylo před volbami. My jsme si naposledy povídali v takovém větším rozhovoru o protikrizových opatřeních. Naše divačky na obou našich webech, Halonoviny i KSCM TV, třešničková televize, která má poměrně velký úspěch, tak znají ten rozhovor, pouštějí si ho často. A co se od té doby změnilo? Nám tady chodí na web zprávy, že právě ta krize jaksi neustupuje, že dokonce i američtí ekonomové, kde byly ty balíky pomoci obrovské, takže říkají pozor, pozor, ještě není vyhráno. Komunisté samozřejmě varovali a připravují další balíčky opatření protikrizových. Pokud vím, dnes jednala sekce hospodářské politiky u VKSČM. S čím přicházejí komunisté do boje proti krizi a za nová pracovní místa? Tak já především jsem rád, když říkáte, že se o naše rozhovory zajímají divačky. Doufám, že i diváci a vůbec lidé všech věkových kategorií a třeba i různých názorů. A hlavně lidé, kteří přemýšlejí, protože máme ohlasy, že kolikrát je člověk až zaražen, jak hodně hluboko nad tím lidé přemýšlí. Tak je třeba přemýšlet, protože jaksi kdo nepřemýšlí, pak může být zaskočen, než kvůli manipulován někam, kde by být nechtěl. Ale zpátky k té krizi. Pravdou je, že krize, která byla nastartována v roce 2008, byla hlubší než jiné krize. Nebyla to standardní cyklická krize, která přijde a odejde. Byť nikoliv jako chřipka, bohužel to má vždy velmi nepříjemné následky. Tato krize byla specifická v tom, že zachvátila celý svět, že nás všechny bude stát hodně peněz a my teď jaksi inkasujeme ty důsledky. A zvládnout ty důsledky bude velmi složité, protože ten svět nebude úplně stejný po krizi. Změní se poměry sil mezi světovými centry ekonomickými. Začnou se přeskupovat finanční aktiva, změní se postavení jednotlivých měn. To všechno samozřejmě ovlivní svět, změní se rentabilita, některé obory se ukážou trvale, některé dočasně, jaksi nekonkurenceschopné. A na to všechno musíme umět reagovat. A reagovat tak, aby to nebolelo příliš,
aby si česká ekonomika udržela konkurenceschopnost a především tu perspektivu, protože pokud nebudeme schopni konkurovat, pokud nebude ekonomika se dál rozvíjet, tak samozřejmě nebudou peníze ve státním rozpočtu, nebude na sociální systém, který nám umožní dýchat i v situaci, kdy se zrovna nedaří. Tohle všechno by nefungovalo. Tudíž je velmi důležité se z té krize vymanit bez ztrát kytičky. Základem pro to podle mě je rozdělit ty náklady rovnoměrně a spravedlivě. S krizí se svezl finanční sektor, na krizi se vymlouvají ti bohatší z nás, vyzývají k utahování opasků, samozřejmě ta adaptace asi nebude zadarmo, ale je nespravedlivé, už jako vosy, nespravedlivé, když se apeluje na ty, kteří už mnoho možností kam couvnout nemají. To je jedna věc. A druhá věc je, musíme skutečně přemýšlet o nějaké strategii, o nějakém minimálně střednědobém horizontu. Jestliže dneska se hovoří hodně o dluzích, to je pravda, ale to oddlužování musí probíhat v souběhu s tím, že musíme podporovat oživování ekonomiky, že musíme měnit strukturu naší ekonomiky. Toto všechno je komplex opatření, který, když nedomyslíme ty vzájemné vazby, tak to někde přestane fungovat, někde vznikne nové ložisko problémů a pokud ještě navíc do toho zapojíme představu, která ve světě poměrně je zdomácnělá, že může přijít ještě jedna vlna krize, že ten svět neustojí tu současnou podobu sanace, tak by jsme se mohli dostat opravdu do velkých potíží. Doufáme, že tak nebude, ale v každém případě si myslím, že je třeba dobře zvážit, jak konsolidovat státní rozpočet. Zda pouze škrty, a když škrty, tak čeho? A zda více přitlačit na příjmovou stránku, to znamená zaměřit se na to, které daně nesnižovat, které daně držet a lépe vybírat a které daně samozřejmě i zvýšit. Samozřejmě s rozumem, protože když bychom ekonomice, podnikatelské sféře odčerpali veškeré peníze, tak samozřejmě nemůže žít. To je logické. Peníze je třeba nyní investovat, protože investice ovlivní tu restrukturalizaci, investice nám dají novou dynamiku, investice vytvoří i ta pracovní místa, která v dohledné době asi budou stále ještě chybět, byť údaje statistické zabřezen hovoří o tom, že růst zaměstnanosti se pro tuto chvíli poněkud zastavil. Ano, je to ten sezónní klasický výkyv. Chodím po tiskovkách, podnikatelé si stěžují hodně na špatný přístup k úvěrům nebo zhoršený a za druhé očekávají podporu exportu. To máme v balíčku opatření jako komunisté, mají to komunisté nějaké recepty, protože, jak jste říkal, začíná se restrukturalizovat vlastně ta globální ekonomika a ty oblasti, na které jsme se orientovali dosud, tak se ukazují jako víceméně pomalu rostoucí, někdy i stagnační a jiné ekonomiky se rozvíjí skutečně tempem nevídaným, takže jak na podporu exportu? No, v každém případě si myslím, že je důležitější tato oblast. To znamená úvěry na rozvoj a podpora exportu, než ulevovat na daních a sociálních odvodech. Já chápu, že v situaci, kdy chybí peníze, by nejradši jaksi podnikatelé neplatili, nebo dočasně neplatili třeba i. Ale, no, řekněme spíš ty méně moudří z nich, ty moudřejší věci, že tudy to nejde cesta. Neplatit tyto peníze znamená, že vystavíme jaksi nerovnováhám jednak systémy sociální a jednak se dostaneme do potíží, že stát nebude schopen dostát svých povinností. Takže skutečně úvěry na adaptaci, na další rozvoj a podpora odbytu, protože ty třetí trhy tady samozřejmě jsou a musíme se akorát na ně dostat, tak ta podpora odbytu je důležitá. My tam klademe daleko větší akcent než jiné strany, protože pravice chce zejména ulevovat v podnikatelské sféře. Bych řekl, sociálně demokratická levice hovoří o výdajích, o odpovědnosti státu. Já si myslím, že to ano, ale
v tuto chvíli nejsme schopni v České republice odstartovat nějakou velkou rozpočtovou expanzi. Náš čas se nachýl, naznačuje nám to i obrazovka, která je načasována zcela přesně, ale myslím, že jsme nakousli tolik témat, že pokud přijmete pozvání do studia nebo někam do plenéru, kde se podíváme na ty bodlístky, takže bude i příště o čem povídat, protože jsou to problémy, které občanky a občany pálí a oni nám volají, oni nám píší a začínají skutečně volat a toužit po tom řešení. Takže můžeme rád se těšit. Rád přijmu pozvání a třeba budeme moci i některé konkrétní problémy rozplést ve větším detailu. Takže se těšíme na viděnou, naslyšenou na RHF TV, vašem majáku do jiné budoucnosti.